hands! I kill you! Čus lidi, dlouho jste ode mě neviděli asi žádný video, ale to nevadí, my jsme zpátky a teďka se budu snažit uploadovat vlastně věci, co mám roztočený, takže mám tady několik dílů natočených Assassina, mám tady několik dílů natočených ještě Dead Space s Advem, možná tam nějaký Metro a Metro chci teda dohrát, to se k tomu se teda ještě vrátím, k natáčení Metra a s Advem pak nějak dohráme ten Dead Space, ale dneska jsem si pro vás připravil hru, kterou už hráli Ardip a Míra. Koupil jsem si ji v Humble Bundle, který byl vlastně předevčírem tenhle ten myslím už a chci vám natočit něco kratšího, takže vám natočím kurvý režim a dáme to ještě tak online. Dobře, to bude asi problém. Dobře, tak ten kurvý režim si dáme asi sami, protože i když hledání po Steamu ještě můžu zkusit. Jestli to teda něco najde, hledá se hra, tak uvidíme. Jestli se najde nějaký server. Kdyby se nenašel, tak to budu hrát sami, no, to nevadí. 2000 years later. One eternity later. A tak dobře, tak se to dáme asi sami, protože se nám to k nikomu nechce připojit a nechci nikoho ze Steamu ze svých kamarádů přemlouvat, když jdu natáčet zrovna. Tak. Jsem zvědavý, jak daleko se dostanu. Taky tu hru jsem vlastně ještě ani nehrál, ten jsem jenom koupil, stáhnul a teď jdu na to. Když jsem vám chtěl už konečně něco natočit, protože fakt hafezlo jsem nic nenahrál. Ještě ten Dead Space mi právě nešel, nějak vyrenderovat, protože mi nešel ten format, kde jsem zase reinstaloval počítač. A Daidalo si dáme, postavu si dáme, Tak teďka přemýšlím, jo, tohle černýho, ještě s maskou černou. Tak, spustit hru. Doufám, že budu hodně slyšet, když tak budu mluvit víc nahlas, abych byl slyšet, protože nechce se mi s tím nastavováním zvuku při tolik srát teďka. Když tak, kdyby to bylo špatně slyšet, tak to natočím znova, možná. Tak, takže my tady budeme mátit ty vole, běhat VSD se zlomeným prostředníčkem, pojďte. A všechny ubiju, oho, pojď. Dž. Schválně, kdo z vás poletí nejdál. Bič, jak tady vysí v tom, haha. Shit, nigga. Oni po mně střílej. Tak co tady máme dál? 3-2 najdeme na to. Všude samý klobásy. Penetrator in action. Vlastně nějak hodně, ty všichni čekáte na můj obrovský klacek, abych vám tím ho oplácal v hubu. Mám víc bodů, když vás rozjedu. Tak jo, pojďte! The fuck? What? Ne! Já spadnul! Ježíši Maria, pane bože, opakovat. Bože, pojď sem ke mně, rozdrtím tě. Velká plechovka, pane bože! Rage mode activated, píčo. Odkosím vám nohy. Oho! Pojď ke mně! Put the cookie down! You're gonna burn hell. Legrace s elektrickými nástroji. Aspoň, že to je motorovka, není tam třeba nějaký velký dildo. Oh! Přes tu masu krve vlastně nevidíte, co se děje na obrazovce. Hlavně, že to dělám, že tady pracuju dobře. Zpracovávám tady maso totiž. Ničíme! Au. Ne! Zvedej se! Žij! Blaze! Dobrý, žiju. Bum! Dobrý, ale já to vždycky vtáhnem moc brzo! Ne! To je tak nepříjemný! A já mám i kulomet, aha. Ne! Poslední! Mi to zbývá poslední! Tam ty mi. Vybuchující zombíci. Pocen. Oh. Ej. Ej, když se nám headshot, tak mě to odhodí.
Já zabiju piva, zabiju piva. Ne, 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 zdrhej, zdrhej jako peklo. No mě grilluje, to je, není fér. Ne, zdrhej! Už se z toho kouří, nebo co se... Už zase hořím, pane bože! Teď tě rozsekám na sračky, možná. Ej, Zaneta! Grillovaný klobásky. Oh shit. Pojďte sem vy uchyláci s dildama, obrovskýma penetrátorama. Oh, hovno. Aha, to jsem si stoupnul fakt blbě. Chytejte mi granáty, šišky, vole. Všude, everywhere. Jsou to jenom granáty, buďte v klidu. Ty vám nic neudělám. Možná vám utrhnou nohu dvě, tři, ale to pohodě. Jste králíci. Ej, ne, oni mě papají. What? Jak jsem jich úplně všechny odhodil, hovno. Byl to tvoj zombík? Taková zasraná gorila. Tarni! Už se nažrát! Surprise! Teď kdyby na mě běžel takovýhle uchylák s maskou polonahej, tak bych se taky pěkně bál. Home run. Do prdele, dát damage! Zdrhej! Ty vole granát, můj vlastní. What? Yeah! Až mi z toho spadnul mi krák. Ty jo, profesionální tohle bylo. Tak jo, vlna 20 je nedokončená, tak co máme dál? 22. Oho! Oh! Oh! Za mě třesení, pičo! Anihilace! Malo hápe. Oh, dáreček. Zničím tebe a vás taky, počkejte, i vás zničím. Ježiši Mariánk je obrovský magor. On mě tě znásilnit. Uchyláci všude. Víc jsem zmáčknul mezerník. Už zase, pane bože, už zase jsem spadnul dolů. To prdele. Drž, mačkám to! Pane bože, to je monstrum. To je naprostý monstrum. Ah, já to zabil. Pojď sem ke mně, ty prase. Doslova. Pojďte ke mně, kočičky. To jste nikdy neviděli, nikdy prostě. Nikomu dá tránu, a že on se jenom rozprskne, ale nic mě nezbyde, jenom masný plek. Pojď sem, ty kočko. Ty mě začínej pěkně srát už. Takhle se vyjebává s otravnýma kočkama. A nebo vemte brokovnice, prostě všem rozstřelujte masky! Nesmrtelnost. Nesmrtelnost. Ten a teď už jenom ten obyčejný hajzl s tím planem, to mi dělá problém, nebo tyhle ty kreténi, ale... Pane bože! Yes, jeden z nich. Oba dva jsou mrtví! Tak jenom ty bastarde, ty vole. Táhni do prdele, vole. Ty vás tady je? Ne, ne. Proč hoříte a běháte za mnou? Protože jste výbušný, hustý. On mě užral, no to hovno. Tak to ne, tak na to nasrat. Ty kreténi, vole, nasrat. Pokus číslo 999,666. 69. Víš, jak já chci přestat hořet. Všechny vás ty rozstřílím, no do prdele. Tahni, když už přestaneš žrat! Je mezi tím, co mě jeden mě žere, mě všichni ostatní do mě mlátě, už jsem mrtvej zase, do prdele už. Běžte se zabít, běžte se všichni zabít, ty vole. Co jste teď? Teď jste velký hovno, protože nedokážete nic. Ninja Cop. Ninja Cop s odlítnutím zdarma. Ale no tak, to je zase nějaký gangbang tady na mě. Nevidím nic, vidím velký hovno, vidím jenom plameny, ty vole, kolem sebe. Bum, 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 no, sečenu mě. Udělám cokoliv, když mě necháte bejt už, ty vole. Já nechci hořet, no tak, prosím. Když tak se odpálte všichni, zapte se, ty vole, ale už vybouchněte. Teda odpálte se, já nevím, co chcete dělat, dějte, co chcete si radši. A teď mě zabijou, neříkej mi, že mě zabijou, když zbývají poslední tři. Vybouchni! Pane bože, jo! Yes.
Všechny vás ostříhám na sračky, teď si vyhrazuju to kolo předtím, ty vole. Ježišmarja, otazníky všude. Hotdogy, vážně, seriózně, hotdogy, what the fuck. Vyběhly na mě obrovský hotdogy. Dohrál jsem to. Yes. Jo. Tak jo, doufám, že se vám tahle ta kompilace líbila a já se s vámi loučím u dalšího videa a zatím čus. O kurva.